Zdarec lidi, tady Jenda. Dnešní díl bude o hledání smolného dřívka, neboli v angličtině fatwood, smolnička. Je to vlastně kus borovice, který je nasáklý mízou, pryskyřicí, a který funguje krásně na rozdělání ohně nejenom v suchu, ale taky v mokru a ve stížených podmínkách. Takovou borovici poznáme velmi jednoduše, rozhodně podle její kůry, která je dost specifická, taky podle její koruny, která je většinou vysoko, a v neposlední řadě můžeme poznat borovici podle jejich šišek, které jsou spíš takovéhle malé, oproti třeba smrku nebo jedli se není opravdu kde splést. Tady jsem našel ještě jednu padlou větvičku, vlastně ve které je ještě i to jehličí. Tady to ukážu, roste v takovýchhle dvojnožkách, jo, takže společně vlastně pak tvoří celou tu větvičku. Takže tohle by bylo o borovici a pojďme se podívat, kde to smolné dřívko tady v tomhle borovicovém lese najdeme. Jsme rozhodně na správném místě, takže pojďme na to. Údajně jedny z nejlepších smolných dřívek jsou vlastně z pařezů borovice, takže podle kůry poznáme, že jsme tady správně. A vlastně ve středu toho pařezu bychom to smolné dřívko měli vlastně najít. Tak tohle je úplně nasáklé. Z toho úplně voní. Tady to pěkně zakryjeme, jakože jsme tu ani nebyli. A jdeme dál. Tady je asi od lesáku pokácená jedna borovice. Už jakoby tady nějakou dobu leží a mě jenom zajímá, jestli tady v tomhle taky něco bude. Voní to krásně, ale myslím, že to není úplně ono. Aha, tohle vypadá dobře. Tady vlastně byla zlomená větev a tady vlastně v tom zlomu, že vlastně borovice, když se zlomí, tak v tom zlomu vlastně ona tam nahrne tu pryskyřici, aby to vlastně zacelila, aby vlastně zastavila jakoby to krvácení prostě proti těm okolním vlivům. Takže to zkusím říznout tady, co najdeme v tom suku. Cítím, že to tady bude dobrý. Tak to je nádhera. Tady vlastně vidíme úplně, kolik té pryskyřice tam je. A voní to teda úplně toho ruky. A ta vůně je úžasná. Nádhera. Ještě jednou detail. Tohle je přesně, co jsem hledal. Tady jsem našel ještě jednoho kandidáta, který vypadá velmi, velmi dobře. Každopádně tady jsem říznul vedle jeden a ten je prostě úplně plný. Takže výborný nález. Tak tohle je paráda. Super. Myslím, že máme materiálu dost. Pojďme zkusit rozdělat nějakou tu jiskru. Tak jo. Natěžil jsem toho víc, ale nejvíc se mi líbil tady ten kousek dřívka. To je úplně plné. Úplně plné té pryskyřice. Prostě hned pod kůrou už člověk odkrajuje úplně červené pláty. Úplně to poznáte, protože vám ten nůž potom prostě klouže. Tak.
vlastně opačnou stranou, než je ostří. Protože moje ostří, jak jsem zjistil, není až tak odolné. Tak jo, zkusíme to zapálit. Jo, a krásně hoří, takže vidíte, že člověk má dostatek času prostě si pěkně přiložit, pěkně rozdělat rohýnek. A je to, jak to pěkně hoří, to je nádhera. Tak jo lidi, to bylo pro dnešek všechno, moc díky za váš čas a za sledování. A pokud by vás tomu něco zajímalo, nebo byste chtěli něco přidat, nějakou připomínku, klidně dejte vědět dole v komentářích. A jestli se vám video líbilo, tak dejte určitě like nebo klidně odběr kanálu, ať jste případně zase u dalších videí. A já se s váma pro dnešek loučím, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Tak zdarec.